Kalendář s názvem Návrat k hodnotám nafotili autoři s dětmi z dětských domovů. Výtěžek z dražby kalendáře je určen pro nadační fond Na jedné lodi, v Brně pak konkrétně pro dětské domovy Dagmar a Na Jílové. Je to celkem 50 dětí, o které pečujeme. Atmosféru akce umocňovalo prostředí mezi historickými auty v prostorách muzea společnosti Renokár. Mně to tady hlavně dělají strašně příjemný ty děti, že děti můžou být účastny na akci, takové, dala se říct, velkolepé pro ně, kdy si můžou oblic šaty. Já jsem jim zařídila, aby do domovu přišli kadeřníci, aby je učesali, aby se ty děti cítili ve své kůži. Každý správný kalendář také musí mít svého kmotra. V tomto případě kmotru zpěvačku Ilonu Čákovou. Mám ráda takové aktivity a taková vystoupení charitativní, která mají svůj smysl a hloubku, kde se vlastně jedná o lásku, o lidství. Aby akce byla pro děti opravdu velkolepá a mohli si ji užít se vším, co k tomu patří, o to se starala agentura Go Eventum. Na této akci Renokár Křes zajišťujeme výkonnou produkci, technické osvětlení, zvuk, videoprojekci. Jsme rádi, že na této akci můžeme účinkovat, má to pro nás určitý význam, určité hodnoty. Věříme, že se akce vydařila, účast byla krásná. Všichni jsme jako děti měli jistě spoustu větších či menších přání. Co by kmotra Ilona popřála těm svým kmotřencům, dětem z dětských domovů? Takže mám zavzpomínat na tu svoji malou Ilonu, tak bych přála samozřejmě všem dětem hlavně zázemí, lásku, pocity jistoty, přátelství, pocit toho, že někam patřím. Naší reportáž snad ani nemůžeme zakončit jinak, než krásným motem hlavní organizátorky akce. Někde jsem slyšela a vzala jsem si to za své, že dítě se učí lásce tím, že je milováno. Takže pojďme do toho společně. Pro Brněnskou jedničku Pavel Štěpánek.